Ve velké nejistotě žije více než 350 zaměstnanců jihočeských papíren ve Větřní na Českokrumlovsku. Už druhý týden zůstávají doma bez práce. Vedení papíren zastavilo výrobu. Dluží totiž miliony korun za distribuci elektřiny. Společnost E.ON po několika výzvách k zaplacení pohledávek papírny odpojila. Stovky zaměstnanců jihočeských papíren ve Větřní jsou druhý týden bez práce. Vedení společnosti zastavilo výrobu a poslalo je domů. Nestalo se to poprvé a tak to někteří už psychicky nevydrželi. Já sám osobně jsem se rozhodl ukončit pracovní poměr. Tento muž nechtěl mluvit na kameru, protože mu papírny dluží peníze. Poslední výplatu jsem ještě nedostal, já osobně. To je za leden? To je za leden. Doma zatím zůstalo minimálně 350, možná až 380 zaměstnanců. Papírny mají pravidelně začátkem roku finanční problémy. E.ONu dluží peníze za elektřinu. Bohužel v této době se nám navýšily ceny distribuce a my jsme to nebyli schopni zaplatit z plné výši. Podle E.ONu to ale trvá už několik měsíců a rozhodně to není poprvé. Bohužel ta situace se opakovala neustále do kolečka, takže v současné době je tam závazek ve výši několika milionů korun. E.ON na rostoucí dluhy papírny několikrát upozorňoval. Před dvěma týdny mu ale došla trpělivost a odpojil je z provozu. Stovky lidí ve Větřní se bojí, že tím přišli o práci. Teď už prakticky třetí měsíc pomalu nejsou výplaty pro ně. Tady jiná práce není jak tohle, no. Takže to je špatný. Muž, který v papírnách pracoval přes 40 let, z toho obvinuje vedení. Normálně ten nový majitel to vykrádá. Peníze převáží někam jinam. Zatím se ale nic takového nepotvrdilo. Papírna zastavila výrobu a několik lidí nakládá materiál ve skladu. Ta papírna je schopná fungovat. Co bohužel chybí papírnám dlouhodobě, to je provozní financování. Jenže dluhy se platit musí. Přerušení provozu komplikuje i život v obci. Bez elektřiny z papíren nesvítí v dolní části Větřní pouliční lampy a nefunguje ani bankomat. Toto přerušení elektrické energie není poprvé. Vím, že v minulosti to myslím bylo jednou nebo dvakrát. Papírny měly původně 2 500 zaměstnanců. Postupně se jich počet snižoval. Lidé mají strach, že přijde další propouštění. Oni mají taky svoje splátky, mají svoje závazky, musí platit nájem a tohle. Ty lidi to je hrozný tady úplně. Já doufám a pevně věřím tomu, že jihočeský papírny ještě nějakým způsobem se opět obnoví svoji činnost. E.ON zatím s papírnami jedná o splácení dluhů. Jediné, co mohu říct, že se snažíme nějakým způsobem s vedením papíren domluvit. Plán je nastartovat znovu výrobu o tomto víkendu. Pro zaměstnance papíren by to bylo jen dobře. Volných míst v oboru je málo a nezaměstnanost na Českokrumlovsku je dlouhodobě nejvyšší v kraji. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Na střední školy v kraji se letos hlásí rekordně málo dětí. Ze základních škol vychází 4631 žáků. Volných míst na středních školách a odborných učilištích je přitom téměř 10 000. Velký zájem už tradičně zůstává například o víceletá gymnázia. Výběr té nejvhodnější střední školy je problém, který v Jihočeském kraji každoročně řeší tisíce rodičů a žáků základních škol. Je potřeba zvážit všechny předpoklady, schopnosti a zájmy dítěte. I uplatnění na